Čus, hele, tak jsem tady na akci. Jo, super. A víš, jak jsi říkal, že máme málo lidí? No, tak jsem vzal sebou kámoše. Jo, jako říkal, že nemá moc peněz na vybavení. Nevím, co to znamená, ale podle mě bude v pohodě. Jo, to se zvládne. Jo. Tak jo, jdem na to. Tak jsem tady, Franto. Tak pojďte, chuligáni, pojď. Jedna, dva, tak. Dělej, přiznej to, dělej. Zdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího Mystery Unboxingu. Dneska tady mám pro vás docela... Jakože... pořádný balíček. Tak se do toho pustíme, ale ještě než se pustíme do unboxingu, tak zase děkuju za podporu u těchto videí, jste naprosto skvělý, díky moc. Děkuju, že píšete nápady na to, čím rozbalit tyhle ty balíčky. No a děkuju, že hlavně sdílíte. Pokud už jste sdíleli tohle video, tak napište do komentářů třeba rohlík s máslem. Protože tajný heslo. Tajný heslo a já budu vidět, že jste sdíleli a že jste skvělí. Děkuji za to moc, moc mi to pomáhá. Tak, každopádně, pojďme se do toho pustit. Balíček máme tady před sebou a já jsem říkal, že bude pořádný, velký a macatej. No a jsem zvědavý, co v něm bude. Zase jsem ho vytahoval úplně ze spod mojí hromádky Airsoftek k rozbalení. Takže, bude to pořádný mystery, jdeme na to. Jak jsem tady na začátku zmiňoval, tak píšete mi docela dost nápady na to, čím rozbalit tyhle ty balíčky. A já se většinou snažím alespoň tak trochu vám vyhovět. No a dneska to nebude výjimka. Dneska budeme rozbalovat něčím, co jste si zase vymysleli. Čekal jsem, že to přijde. Je to, že to mám rozbalit s koupem. Mám tady Acock, respektive Acock, no, náhražku. Vypadá to jako Acock, kouká se přesto jako Acock, ale není to Acock. Ale má to světlovodnou mušku, která nic není vidět. No, prostě a jednoduše, pokud chcete vypadat, tak tohle. Ale pokusím se to s tím dneska rozbalit. A mě napadlo, že bychom mohli tady takhle odšroubovat tyhle ty šroubky. A sundat tady, šišimaria, tohle. No a tímhle s tím to rozbalit. Takže, vážení přátelé, já jdu tady hezky proříznout. A jakože je to docela fajn, docela obstojně. Minimálně skrz tu první vrstu toho igelitu. Mimochodem, tenhle ten balíček je zase od člověka, který tady už byl zmíněný xkrát. Je to od Adama. Adame, zdravím, děkuju moc. Adam prostě jednou za čas se ozve s tím, že má nějaký zajímavý věci pro mě. No a většinou jsou docela zajímavý a i mi na ně dává docela zajímavý ceny. Takže, Adame, díku. A tohle je očividně jeden z jeho balíčku. Tak, no, bude to ještě zajímavější. Takže víte co, dejte mi chviličku, já se tím jdu tady prokousat a pak se s váma uvidím. Tak jo, vážní přátelé, šlo to dobře, to nemohu říct. Přiznám se, že někde tady od půlky už jsem vzal na pomoc nůž, protože to prostě moc nešlo. U Adama je takový běžný a je to vlastně dobře, že on to fakt dobře zabaluje. Nicméně, když se do toho snažíte dostat něčím tupým, tak to není úplně ideální. Říkám, ani s tím nožem to nešlo úplně ideálně. Takže, každopádně, jsme uvnitř, tak nějak, plus minus. A já vůbec vlastně ani nevím, kudy se do toho dostat. A asi si tady vezmu na pomoc tenhle ten nůž ještě jednou. A zkusím to tady takhle s váma na kameru vyloženě rozbalit. Tak. Náročný unboxing dneska. Tak. A vidím tlumič. Tady. A OK. Nemám ponětí, co by to mohlo být, ale očividně tam něco je. Což je ideální. Tak. Zkusíme se tady ještě proříznout dovnitř. Tak. Je to mimochodem zase pečlivě zabalený, tentokrát pomocí novin, letáků z Lidlu, takže si můžeme i počíst. I když mám takový pocit, že potom, jak dlouho mi to leželo v mojí hromadě tady, tak asi ty akce a slevy už nebudou úplně aktuální. Například Ondrášovka stojí pouze 11,90, což je podle mě naprosto chylený. Ale uvidíme. No ano, já už vím. Tak pozor, tak není to tlumič, je to hlaveň. A papíru je značně. Ale vím už, o co se jedná.
balíček. tohle se nesmím vyhodit s těma papírama. To je důležitý. Tohle taky. A pak tady máme plničku. Velice nice. Papíry. Velký papíry, hodně papíru. Dnešní unboxing je poměrně docela dost zajímavý, ale slibuju, že už se do toho brzy prokousáme. Tak, koukám, že tady nahoře jsou ještě nějaký další věci. Další balíček. OK. A další balíček. Nice, tak tohle to asi bude popruh. Tohle to mám takový pocit, že není úplně do zbraně, která se tady nachází. Mám takový pocit. No jistě. Tady vidíme lvíčka a já vím přesně, co je tohle za zásobník. Můžete si tipnout schválně, jestli poznáte tenhle ten typ zásobníku, do jaké zbraně je. Lvíček vám může napovědět, no a já vám to samozřejmě za chvilku prozradím. Tak, ale napište svůj tip do komentářů. No a my se... Oh, pozor, tady máme ještě BLS, Biomass, Bio Ultimate Heavy BBs 0.43. Velice fajn. Je tam psáno původně 1000, tady bude nějakých... 250 střel, ale to v tomhle případě není až takový problém, protože... Protože tyhle kuličky zase nestřílíme úplně jako kulometem. Tak, a mě už se tady naskýtá pohled na samotnou zbraň. A pohled je to, no, poměrně docela dost hezký. Tak. Máme tady před sebou. No, čeká mě úklid a docela značný. Máme tady před sebou SSG 24 od Novriče. Je takhle zamaskovaná, kamuflovaná, takže s hezkým nástřikem, který je custom udělaný. Hezky povedený, má tady takovýhle síťování a tak dále. Líbí se mi tady tenhle ten okraj toho skoupu, čili zase rozbijeme ty kontury té zbraně, takže nebude tak poznatelná. A jinak je to klasická, nebo založeno na klasické M24. Já tady pro srovnání M24 mám, takže kde pak ji máme? Tady ji máme. Tak, tohle je klasická neosazená M24 v takové olivové barvě. Možná lépe tady ukážu osazenou černou variantu. M24 je docela dost oblíbená. Pro mě má zvláštně takovej chubby tenhle ten předek, což úplně nepreferuju. Preferuju spíš tu klasickou uší variantu těch snajperek. Ale tak či tak, M24 je velice oblíbená snajperka. Já si tady takhle položím tuhletu, aby nepadla. A teď už se teda nevím podívat, protože pokud neznáte Novriče, což myslím si, že většina z vás bude, ale pro jistotu vysvětlím, tak je to původem youtuber Rakouska, který proslul na internetu svýma videama, kde právě hraje jako sniper a vždycky má krásný záběr, jak ta kulička letí k nepříteli a hezky ho trefí. Právě že proslul jako sniper a tohle je jedna z prvních jeho zbraní, respektive sniperek. První dělal SSG 10 a tohle to je další varianta, protože M24 jsou velice, velice oblíbené pušky. Jeho pušky jsou poměrně docela dost kvalitou vysoko. Vysoko míří. Hodně vysoko míříš. A koukám, že tady máme osazený i moc hezký a příjemný scope. Nevím, zvětšení bude to asi 8, ne 6, až... Ne, nevím. 40, možná, nevím, je to přestříkaný, takže to úplně nepoznám. Každopádně dá se to i zoomovat a moc pěkný skoup, obrovský, takže uvidíte s ním docela poměrně daleko, nebo respektive já. Jsou tam klasický M24 zásobníky, máme tady nahoře rail, na který můžeme umístit libovolný skoup. Tenhle ten teda nevím, jestli je původní, anebo nějaký zvětšený, protože tohle je opravdu poměrně docela dost velký skoup, ale to nevadí. No a tady máme potom ještě štelovatelnou pažbu, takže si můžete naštelovat, jaká vzdálenost od vašeho ramene to bude. Tady je samozřejmě pojistka, no a jinak tady ještě štelování hopu
funguje pomocí takovéhle posuvné páčky, kterou očividně nezabarvil, což je skvělý, a můžeme to tady teda takhle posouvat. Jinak by měla uhopovat úplně s klidem většinu vah kuliček, tady konkrétně jsme k tomu dostali 0,43. Nevyznám se v těch sniper váhách, ale vím, že Novrich má i svoje kuličky, a to až do nějaký váhy 0,6 dokonce. Ale myslím si, že na to už je potřeba trošku vyměnit vnitřek. A vím, že má i větší rozměr kuliček k dispozici, na které si taky musíte vyměnit vnitřek, ale ten potom má ještě větší váhu a lepší dolet. To je jenom tak jako zajímavost. Každopádně, moc pěkná zbraň. Hezky se drží, hezky sedí. Já bych si určitě tohleto trošku víc našteloval, ale vím, že kvůli shippingu, tak tohle to bylo asi co nejvíc stažený k sobě. Teď je to mnohem lepší. No a já tady na těch 5 metrů, co střílím, nebudu úplně používat ten scope, takže budu střílet dneska spíš po slepu. Ale tak či tak, pojďme do toho dát kulečky a změříme to chronografem, uvidíme, jak to střílí, protože na tohle jsem velice zvědavý. Tohle jsou top tier sniperky a mít ve svý sbírce Novrichovo sniperku byl vždycky můj sen. Spíš jsem teda chtěl desítku, ale když se naskytla příležitost mít tuhle M24, respektive SSG24, tak to bylo něco, co jsem rozhodně nechtěl odmítnout. Takže jdu si tam dát kuličky, hned jsem tady. Tak jo. Mám zásobník naplněný, mimochodem tenhle se mi hrozně líbí, protože je průhledný. Vlastně vidíte, jak se tam ty kuličky skládají, moc pěkné, a to dokonce dvojitě. Velice fajn, předpokládám, že se do ní i docela dost vejde. Já jsem ho nenaplnil ani zdaleka plnej celý, takže tak nějak do půlky, a ta pružina ještě kousek má tendenci ustoupit, takže kapacita těchto zásobníků naprosto super. Dáme to tam tímto směrem, já si samozřejmě vezmu brejle, až je tady najdu, já mám plný stůl těchto letáků, takže dneska je to tady takové trošku zajímavější. No a pojďme vyzkoušet, jestli to střílí. Dobře, natažení pružiny, byl tam značný odpor. Spoušť velice lehká, ty brďo, jako velice příjemně. Samozřejmě jsem nemířil přes scope a nemůžu tady porovnat dostřel téhle té. Mám tam 0,2 mimochodem, necpal jsem tam ty 0,4, protože jsou zbytečný na tuhle vzdálenost. Ty těžší kuličky vám potom budou držet dráhu letu na mnohem větší vzdálenosti. A tady pro účely Chrona a pro účely tady mýho studia, tak mimochodem blíží se mi brýle, tak budou stačit úplně bohatě. Tak pojďme ho ale zkusit změřit. A mimochodem, kdybyste chtěli, dneska to tady nebudu úplně zkoušet na dálku a tak dále, ale kdybyste chtěli, tak můžeme někdy udělat nějaký video o sniperkách nebo vyloženě o téhle té a trošku jí otestovat. Tak, pojďme, ježišmarja, vyzkoušet, jak střílí. Ty brďo, 536 FPS na 2,67 joulu. Moc hezký. Tak tohle, vážení přátelé, v tuhle chvíli se stává nejsilnější puškou a pokud se nepletu, tak i celkově airsoftkou, kterou mám. Takže velice fajn, nevím, jaká je teda v tom pružina, každopádně pojďme tomu dát ještě dvě střely, uvidíme, jak je konzistentní. Ale střílení z této pušky je naprosto paráda. 532 na 2,63, je to krásně konzistentní, zkusíme tomu dát ještě třetí střelu. Tak, 531 na 2,62, je to krásně konzistentní, krásně to drží a je tady fakt znát ta kvalita. Vypadá to, že tam bude silnější pružina, netroufám si teď odhadovat kolikátka, protože na ty metry za sekundu to nevím z hlavy úplně převádět, ale bude tam značná pružina. A hlavně, ta spoušť je jako pírko. A ještě řekni, že je něžná. Je něžná! Fakt velice příjemný pocit ze střelby to je. Já si tady zkusím střelit ještě na terč. Moc pěkný. To musí být ženská. Hezky sedí v ruce. Fakt jako je to příjemný, hezky si to opřete. Hezky koukáte do toho skoupu, přes který je hezky vidět. Má hezkou světelnost a na tu vzdálenost tam tak jako krásně drží to retikulum, že tam nemáte nějak okolo to černý nebo tak nějak. Prostě je to hezky usazený tak, abyste přes to dobře viděli. Tak a
Střílet do toho telefonu je vždycky takový náročný. Já vím, že nemáte teďko záběr na tuhle sniperku, si myslím, že to není potřeba. Nebudu tady schazovat nějaký terčíky nebo se strefovat do toho Dual 3. Ale fakt příjemná zbraň. Pokud byste chtěli začínat jako sniper, tak tohle je určitě dražší varianta, ale kvalitou si myslím, že jsou Novričovo pušky na velký špici. Určitě se dají najít i pušky od jiný značky, určitě si můžete koupit levnější pušku a udělat do toho kvalitní vnitřky, což je něco, co taky spousta lidí dělá, ale od Novriče, co jsem tak jako pochopil a slyšel, tak to většinou bývá tak, že to, co si koupíte, tak je vyladěný a kvalitní a spolehlivý už prostě od začátku. A nemusíte se strachovat o to, že něco koupíte špatně, že něco nebude sedět, že prostě někde uděláte nějakou chybičku a že třeba potom budete muset to dávat někam k někomu, kdo tomu rozumí. Prostě od Novriče to budete mít vyladěný krásně od začátku. Takže tak, tohle to je takovej svatý grál, něco, k čemu jsem se vždycky chtěl dostat a jsem hrozně rád, že pušku od Novriče konečně mám ve svý sbírce, protože zbraně od Novriče obecně jsou stylovka, ale k Novričovi ty snajperky prostě patří a je to prostě znát. Takže za mě velice fajn. Co tady nevidím, je třeba uchycení na stojánek, ale to obecně M24 nemají. Jo, tady můžeme jenom porovnat. Tohle jste vy a tohle je ten kámoš, o kterém vám řekla, že se nemusíte bát. Jo, tady jako v porovnání s koupu. Takže velice, ale velice fajn. Jak vidíte, tak vzhledově i tahle stála se mi hrozně líbí, jak má ten spirálovitě perforovaný nebo spíš odlehčený vnější barel, vnější hlaveň. Je to prostě stylovka. A co se váhy týče, tak teďko těžko soudit, ale mám takový pocit, že i přesto, že to má tenhle ten větší skou, tak je trošku lehčí než tahle ta klasická M24. Ale teď jako nechci úplně soudit, ale přijde mi lehčí. Takže tak, za mě velice krásná zbraň, určitě doufám, že se jednou dostanu k SSG 10, protože to je za mě lepší varianta a něco, co Novrič i sám víc používal, ale M24 velmi dobře hodnocená. Jestli máte zkušenosti s touhletou puškou, tak určitě budu rád, pokud mi je napíšete do komentářů, tady se možná najde více lidí, protože tyhle pušky jsou obecně docela dost oblíbený, tak jsem zvědav na vaše ohlasy a co mi k tomu řeknete. A jestli máte nějaký tipy k ní, tak určitě mi dejte vědět, rád si s ní zkusím potom jít i zahrát, protože tohle si chci vyzkoušet. No a to bude asi ode mě všechno. Nevím, co více k tomu říct. Určitě se těším na vaše ohlasy a recenze v komentářích, co mi k tomu řeknete vy. No a to je ode mě všechno. Mějte se krásně, já si jdu ještě zastřílet s tohletou, ale s váma už se na video bohužel budu muset rozloučit. Čeká mě značný úklid letáku. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo unboxingu. Čau, čau.